Občas jsem jí viděla tu show a lákalo mě to, ano. Absolutně netuším, ale těším se. Tak já bych asi teďko jako samozřejmě vzhledem k tomu, jaký je období, tak asi by jsem se zeptala, jak prožil vánoční svátky, ale nic osobního, nic intimního určitě by jsem se ho neptala, to ne. Jsem úplně v pohodě, těším se, tak samozřejmě jsem taková jakože plná očekávání, co všechno mě čeká, ale těším se moc. Vidíme, no. Chtěli bychom, já bych hlavně chtěla, aby se lidi dobře bavili. Tady v divadle i potažmo pak u televizních obrazovek.